Kladně byl otevřen nový velkoobchod Hutník. Tato prodejna je největším obchodem se železářským zbožím ve Středočeském kraji. Můžete tady dostat prakticky všechno, co potřebujete, jak se dříve říkalo, od špendlíku po lokomotivu. Je tady oddělení pro domácí kutily a poradenská služba. Celý kolektiv nového velkoobchodu vstoupil při příležitosti otevření prodejny do soutěže o titul Brigáda socialistické práce. Nová prodejna přispívá ke zlepšení zásobování obyvatel celého kladenského okresu.